Fildo, je zima. V té vodě ti bude zima. No. I když je 9 stupňů, tak běhne do přehrady až po břicho a snaží se tam něco najít. Tak je to správný bojovník. Fildo. Hodný, hodný. Tak už jsi tady, vlku, tak pojď ku mně. V přehradě to je studená ta voda, ale tobě to očividně nevadí. Tobě to nevadí a to je správné, otužování je vynikající věc. Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Srdečně vás zdravím opět z přírody a děkuji vám za příspěvky a komentáře, které mi zasíláte. Dnešní úlohou je zde s Příkem Fildou si nazbírat šípky, které se nacházejí za mnou. Je ideální doba a vytvořit si tak nezbytnou zásobu přírodního vitaminu C pro podzimní, zimní a jarní období, kdy chřipkové epidemie budou řádit. Je nesporné, že vitamin C posiluje imunitu našeho organismu a ta potom zabezpečí lehčí průběh respiračních chorob. Co tu opět ňufaš? Vždy upřednostním přírodní produkt oproti těm průmyslovým vyráběným vitaminům, které ten organismus tak až nevstřebává oproti těm přírodním. Navíc šetří to vaši kapsu, máte to v podstatě v přírodě zadarmo, nazbíráte si to, nasušíte si to a je to jenom ta práce, kterou do toho investujete. Po případě nějaká ta cesta, pokud jedete autem nebo pokud jedete na kole, tak dáte do toho benzínu, ale zásobu si můžete udělat a nazbírat, kolik toho budete potřebovat. Průzkum? Správně. Je třeba. Osvědčila se mi neustále výbava na přežití mít sebou. Ta ledvinka je přímo ideální, takže kdykoliv se něco přihodí, tak zde mám všechno po ruce a můžu tady několik dní přenocovat, klidně i s pejskem a jsem zabezpečený. Tak jdeme sbírat, než nám to ptáci a zvěř zežerou. Tak pojďme na to. Tak Fildo, to jsou šípky, podívej, to se papa. Koukej, tak. Fildo. Mám to papa? To je fajné. Papi. Koukej. To je Fildo, to je fajné. Jak je fajné to? Nežej. No, vidíš to. Jolo. Chápi. Ty vitamíny. Tak. Není to sice jako maso, že? Ale dá se to, že, chvíli? Není to jako maso, ale dá se. Tak, pan bude zbírat šipky a ty budeš hlídat pana.
A nejraději mám takové ty nakvašené, zralé, co prošly takovým tím prvním přízemním mrazíkem. To je lahoda. Sladkokyselá, super chuť, labužo. Tak, Fildo. Dej si fajn. Super. Máme dneska nazbíranou. To nám vystačí, Fildo, na celý podzim, zimu a i na jaro. Tímto se s vámi loučím, přežití zdar, ahoj, zas někdy příště.